zdravím, jsme v Týně nad Vltavou na nejoblíbenějším českým kvadriatlonu. Je to mistrovství světa, máme skvělou štafetu, plavu já, na kole jede Jirka Ježek, na kajaku jede David Samec a běží Míra Ripple. Těšte se, bude to super. No a jdem na to. Tamhle je náš, ale ten jak nejvíc sáká. Tak samozřejmě je to radost finišovat tady za Kalokagaty a jsem rád, že znovu vítězně. Vítězem mistrovství světa kvadriatlonu kategorie štafet se stala štafeta Kalokagaty. Už to řekl dobře, Kalokagaty.